Milovník žen a lamač srdcí, to byl Josef Beck. Jeho lidový humor nikdy neklesl k vulgaritám. Na popularitě mu to rozhodně neubíralo. První týdny svého života prožil Josef Beck v troubě kachlových kamen. Tedy ne úplně, ale pobýval v ní hodně. On totiž tak spěchal, aby se rodičům narodil jako vánoční dáreček 21. prosince 1918 v Hradci Králové, že přišel na svět nedonošený. A protože tehdy nebyly takové vymoženosti, jako je inkubátor, Pepíčka nahřávali v troubě. Tak se to běžně dělalo. Pepíček, vytoužený syn, který následoval po dvou holkách, brzy dohnal veškerá tělesná spoždění a lze říci, že je časem i předehnal. Vyrostl z něj chlap jako hora, s hlasem jako zvon. Jako malý neuměl Pepíček říkat ř. Přitom ve škole byl uznávaným recitátorem. Problému ho zbavil hodný pan ředitel Králové hradeckého ústavu pro hluchoněme, ke kterému se Pepíček vypravil pro pomoc. Neřekl o tom ale ani doma. Chtěl všechny překvapit. Hlavně spolužáky, posměváčky. Když ho pan učitel, jako každý rok, vyzval před 28. říjnem, aby zarecitoval básničku na oslavu vzniku republiky, předvedl Pepíček perfektní ř. Následoval aplaus. Ale to nebyl jediný umělecký úspěch malého Beka. Spíval také v kostele na kůru. Naštěstí nikdo nevěděl, že se do prostor kostela líne hlas malého kluka. Pepíček měl totiž, věřte, nevěřte, dunivý bas. S pubertou přišla důležitá změna. Pepíček vyměnil bas za tenor. Krásný, takzvaný hrdinský. Zpíval na školních akademiích, ve sboru a hrál ochotnické divadlo. V civilu pracoval ve spořitelně a možná by v ní zůstal na dosmrti nebýt německé okupace. Na vojnu šel Josef Beck v 38. roce. Dnes může zbudit údiv, že na vojnu vůbec chtěl. Dlouho ale vojákem nebyl. Do civilu se vrátil za týden po okupaci zbytku naší země. 21. března 1939. Dál pracoval ve spořitelně, a hrál s ochotníky. Ale v roce 1942 se dozvěděl, že bude muset nastoupit na práci do tehdy německého zhořelce. Herci ovšem do tohoto totálního nasazení nemuseli. Josef dal na rady přátela získal angažmá v Olomouckém divadle. V Olomouci se pak rychle stal idolem paní a dívek. Role Svena Hensna v operetě Ostrov milování měla za následek přetížení místního pošťáka dopisů od zamilovaných ctitelek bylo na kilogramy. Milostné nabídky od divaček ale nepřevážily existenci Pepíčkovi kolegyně Evy Novákové. Byla to baletka. Známost začala pomaloučku. Měli společnou cestu z divadla. Pepíček se jí svěřoval. Já nevím, jestli u divadla zůstanu. Já jsem z katolické rodiny a mně to tu připadá všechno takové hříšné. Eva odtušila. Jestli vy půjdete od divadla, tak já zbaštím rejžák. Za takovýchto hovorů se zrodilo přátelství a láska. Brali se v roce 1947 a rozdělila je až Bekova smrt. Eva Beková se kvůli svému muži vzdala kariéry. Celý život o něj pečovala. On si totiž Pepíček nebyl sto ani ohřát párky a jak sám přiznával, neuměl z hřebík dozdi. Za to byl báječný společník, a i když věrností právě nevynikal, paní Evi její manželství za všechnu námahu stálo. Ženské pokolení nedávalo Josefu Bekovi pokoj a on nedával pokoj jemu. Rád se podíval na ženu podle svého gusta a nejen to. Měl však své zásady, kterých se držel. Víte, provozovat sex jako sport nebo třeba jako čištění zubů kartáčkem, to není ono. A sbírat trofeje jako známky do Alba, tak to tedy v žádném případě vztah je to základní. A jaké ženy se mu líbily? Když jsem byl mladý, tak jsem si vybíral ženy krásných, lepých tvarů, takové ty rubencovské nebo mánesovské figury. Nikdy žádná umřítka. Hubené žingle, twigy, který by byli později v módě, jsem si rád odpustil. To jsem si řekl, že můžu rovnou chodit s klempířským učedníkem. Ženská má přeci mít lepí tvary, ale přiznávám, že jsem měl rád veselý ženský, ženský s humorem. Protože on ten vlastní sex je hned pryč, ale když si pak máte ještě co povídat a čemu se smát, no, tak to je ono, mínil. Často říkal, že musí občas vyhovět, aby se o něm nepovídalo, že je homosexuál. Je obdivuhodné, jak se k tomu dokázala postavit jeho žena. A je třeba říci, že Josef Beck si jejího postoje dokázal vážit. Eva byla vždycky nad věcí a často moudřejší než já. Prohlašoval. Josef Beck byl ohromně populární díky filmu. Filmoval už za doby, kdy byl v Olomouckém divadle a tím spíš, když se dostal do Prahy, do městských divadel pražských. Od počátku ho filmaři obsazovali hlavně do rolí Klaďasů. Velký úspěch měl jako řidič autobusu Jan Chalupa ve snímku Florence 1330, kde zpíval slavnou písničku Šoférská, která byla populární ještě v 70. a 80. letech. Své oblíbenosti využíval Bek k prospěchu jiných. Právě písničkou šoférská uplatil paní na bytovém úřadě, aby získal byt pro kolegu Viktora Prajze, který se právě oženil a nebyl to jediný případ. Zajišťoval také protekci mnoha dětem na gymnáziu. A co víc, pomáhal své sousedce Jiřině Šiklové schovávat zakázanou literaturu před státní bezpečností. Varoval její přátelé dizidenty, když u ní byla domovní prohlídka. Dokázal díky své popularitě převést i tajnou policii. Josef Beck rád žil a uměl si život vychutnat. Milovali ho lidé, které znal, i ti, které neznal. Pro všechny byl pepíček. Když 5. května 1995 zemřel, nikdo tomu nechtěl věřit.